Čau, já jsem za prvé za tři, dneska je 28. za 13. Na houby zase, takže jdeme do lesa. Tak, přišli jsme do lesa a já se teda perfekt, jestli něco je. To na sebe vedle, takže můžete tady jít tam. Můžete. Tak maminka má kováře. Tak další, tam jsou další. Tak, Lenička má kloutka a tam jsem vidím další. A, tak. A tam na zemi jsou dva. Tak jsou tam další, máme tady je plno. Jo, jsou to klousy a jsou krásní. Víte, jsem ale viděl těch tady. Tady jsem viděl klouska. Tady je takto místo, byly jako žlutý hlavičky. Ty jsem to viděl, jaké nevím. No někde jsem tam viděl hlavičky. Nemáš to, tam jsou hezky. Ukážu, počkej, tak to ukážu. Jo, dobrý. Já si je vezmu. Tři. Počkej, si vezmu to ještě jedno. To je jedno. Ty tam jich je víc? Ty máš ani největší ulovek. Tady jim dál. A toto ty jsem teda viděla, tady ty dva. To jsou oni, tak. Musím je oprášit nějak. To nevadí, že jeli sami. Já nějak opráším, co nejvíc to bude. Tak, máme tak. A já jsem našel hned tu chořiba. Já vidím ty vidí, Alenička vidí klousky, mama. Jo, takže rostou. Je to sucho hřib, ale počkej, není plesný, dobrý. Je krásný. Takže jsou klouci. Tak to ještě, jo, takový krásný. To je to dneska bude dobrý, bude na obídek dobrý. Dáš, tak tady to je plný. A to tady jenom v tomto místě, nikde neroste. Tady... A tam ještě není to další? Tam ten, tamhle to, ten list, že? Podívej se tady. Tady, tady to vidíš? Ne, to je líst. Tady to roste. A do trávy všude se musíme dívat. Anička všude asi dva. A tady jsou to tři. Ale ještě má další dva. Druhý. A tady má tata jednu a tady je druhý, co našla. A jdu a tady na doma. Tak. Ten nějaký krásný. Lezou něm brouci. To nevadí, že jenom lezou brouci? Bobrouk. Tam je, ale to je fakt další. Malenčka má další. Jo. Jo. On byl jakože hned za Honzou, no. Tady. Se utrhl ta stopka. No. Nohu budeme brát taky. Co? Je to utrhl. Nohu budeme taky brát? Jo. Dobře. A to má tak vůbec? Jo, určitě je, ale já se radši koukám, jo. Jdem dál, co mi to má sláka? Je to máslák. Nevě není? Jo. Není tady, já jsem tady viděl sice. Ne, to nebyl, to není. Takže to je konec videa. Já se vám loučím. Tak si jděte a čau.